neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Se sešly ty goly, které inkasoval, nevím, neznáme jméno brankáře, který by to dokázal pochytat. Takže jestli máme někde jistotu, tak je to právě. K tomu, když se navíc přidá jeho věk, přidá se i to, že Jakub Štěpánek, který tady jako brankářská dvojka, je taky velmi mladý a když bylo zapotřebí, naskočil do jednoho utkání a taky tady proti něm jsou skvěle. Naše velká výhoda do budoucna, máme kam sáhnout, máme golmany, kteří můžou navazovat, jak už si říkal, jejich věk znamená, tu chvíli Lerking zvážnil a řekl, že rozhodně si na ní dají velký pozor a rozhodně mu nedovolí, aby prováděl nějaké vylomeniny, což taky může být pro tenhle zápas docela důležité. Tak Raťuchin tady je strašákem pro rozhodčí, on opravdu hraje hodně od podlahy, někdy je to přehnané, ale on už si tady dal takové jméno, že já doufám, že se rozhodčí pohlídají. Asi si rozhodčí jsou vědomi toho, že kdyby nechali Artuchina udělat nějaký zákrok, který by byl za hranicí, tak si taky tohle utkání o třetí místo může zvrhnout, může se změnit v nahánění hráče na sebe. Já si myslím, že to bude vynucovaný. Mají tam hráče, který 4 dnů v uvozovkách Čechy nesnáší a oni budou chtít taky vyhrát a taky, takže myslím, že to bude dobrý zápas. Já si myslím, ať je to jakýkoliv zápas s Ruskem, tak vždycky je to víc vypětější než jakýkoliv jiný zápasy, takže já si myslím, že se všichni máme na co těšit. Asi to bude trošku se vyhecovaný jako vždycky s Rusákama, tak něco se stalo minule, takže uvidíme. Přijít to pro tebe bude zvláštní pocit, když třeba naletě proti sobě uvidíš Artuchy. Asi jo, no, uvidíme, co bude dělat nebo ne, jestli tam bude zase bláznit nebo ne, tak uvidíme, jak to bude. Dobrý den ve Spolech. Matony myslí. Takhle vypadá sestava českého týmu, jak už jsme avizovali. Šesticí obránce. Jinak se útoky vrací k tomu složení, který byl na tomhle šampionátu tak úspěšný. Většinou pod velkým tlakem. Se pro Rusy debakl 0-3 s Finskem. To, že Rusové nedokázali dát ani gól, to je pro ně obrovská potupa. Rusové také do své sestavy nedělají žádné zásadní změny, pouze se vrací Vladimír Tarasenko do hry, do druhého útoku ke Kuliominovi a Artuchinovi. Mimo hru je dnes Alexej Kajgorodov. No a brance znovu pochopitelně Konstantin Barunin, tady už na jako semifinálové porážce oholil Honze Kvář. Už to tady není ten lehce prošedivělý Bous. Na druhé straně Ilja Kovalčuk, samozřejmě na ruské střílece také hladce oholený Ovečkin, to má i na sponzorské smlouvy. Možná, že Jarda se oholil právě proto, že bude přebírat po něm kontrakt. Ovečkin tady není v ideální formě a není takovým tahálkem. Možná, že také na soupeře způsobem trochu depresivně, když viděli ta šedivá místa v jeho straništi. Ondřej Pavelec ve 23. Byl nad ním otazník, který se proměnil ve velký a silný vykřičník. Ondřej Pavelec je brankář. Synově vyhrál úvodní vazování, je zahájeno utkání o bronzové medaile. Ale zatím si ji nemohl převzít, teď Marek Šedlický